Dobré odpoledne, vážení přátelé. Máme tady opět pondělí a opět od 17 hodin pravidelný pořad nad dopisy posluchačů s interakcí. Jenom vás chci upozornit, že tentokrát jsem nezapomněl a hned od začátku je telefon do studia 731 720 756 zapnutý, takže můžete volat. Je připraven. V první řadě bych vám chtěl říci, že se stává v poslední době, že se snažíte někteří z vás dovolat i v první hodině pořadu s našimi hosty. A možná se divíte, dostal jsem i takový rozčílenou SMS-ku, že neberu telefony. Neberu telefony. V první hodině vysílání z hosty se telefony neberou. Od toho je určená druhá část pořadu po přestávce. Protože ti hosté mají co říci. A pokud bychom brali telefony hned v první chvíli, tak bychom se nerozvěděli to, co nám chtějí říci a co nás zajímá. Takže prosím vás, všichni, kromě vyložených diskuzních pořadů, jako je nad dopisy posluchačů s interakcí, nebo diskuzní pořad s posluchači, jako byl v pátek, tak všechny ostatní pořady Studia Beta s hosty jsou interakční až ve druhé polovině pořadu. Tak to jenom na začátek. Teď vám přečtu jeden z několika mailů. Dostal jsem na toto téma i telefonáty, dostal jsem SMSky. Takže já přečtu ten mail, který hovoří za všechny, kteří jste se ozvali, a pak k tomu něco řeknu. Vážený pane Kapale, byl jsem v práci upozorněn na Svobodné rádio a tak jsem naladil. Moc se mi můj první poslech líbil a tak jsem včera dal i komentované zprávy a mainstream tímto zaříznu. Co se mi ale nelíbilo, byla taková hrubá ženština, nějaká Blanka, co vyloženě narušovala vysílání a dělala chytrou. Co bylo ale horší, ta sprostá slova. To bylo, a teď jsou tady vyjmenovaná ta slova, já je nebudu opakovat. Musel jsem si odplivnout. Probírali jsme to s kolegou a on je toho názoru, že tato ženská pravidelně narušuje vysílání i ve Svobodném vysílači společně s nějakým Jaromírem. Ten se snažil na vás hodit špínu, ale pan Hlávka rychle pochopil a nedal mu prostor se slovy, že to sem nepatří. Nechci vám říkat, co máte a co ne, ale tu sprostou čarodějnici, která byla dle mého názoru posilněná metylákem, jako Kauner Kalousek, byste již do éteru pouštět neměl. Nebude to totiž dlouho trvat a bude na vás dělat machra před posluchači. Mějte se hezky a děkuji za vaše vlastenectví a odvahu. Náš posluchač se podepsal celým jménem, ale já řeknu jenom Jan. V tomto duchu jsem dostal telefonáty, SMSky a zároveň musím říct, že se snažili ti lidé, kteří se snaží, jako pan Jaromír, na nás házet špínu. Řeknu vám proč. Jsou lidé, kteří jsou na takzvaném blacklistu. Právě takoví lidé, kteří se snaží urážet, kteří se snaží zničit pořady. Já nevím, jestli jsou ti lidé, tak jestli to je z jejich hlavy, abych neurážel, anebo jestli jsou někým navedení či zaplacení. Ale fakt je ten, že jakmile je pořad i z hosty a někdo tam začne diskutovat a povídá dlouho, tak se snaží vědomky či nevědomky rozbíjet ten pořad. Od když je tam pořad s hostem, tak ty otázky mají být krátké a jasné, anebo názor, ale krátký a jasný, a ne, aby to bylo na 10 nebo 7 minut monologu, protože to je potom, aspoň tak to cítím já, neúcta k našim hostům, když si tam někdo říká své vlastní názory. To ty hosty v podstatě jakoby vyruší, proto to nemám rád. Na druhou stranu se snaží na naše diskuzní stránky a na náš
kanál na YouTube psát lidé, kteří za prvé psali v tomto smyslu a za druhé zase mi nadávali, že jsem ji potom vypnul, tu paní. Takže ať udělám, co udělám, tak se nikdy nezachovám tak, aby se to líbilo všem. Člověk ještě se nenarodil, člověk ten, aby se zavděčil lidem všem. Tak a teďka k tomu, co tam říkala, že pan Salvini zrazuje Itálii a tak dále. Je to naprosto mainstreamový názor. Prosím vás, to je přesně to, co establishment přes ty mainstreamy chce zblbnout lidi. Uvědomte si, že když vyhrála tahle protimigrační skvadra v Itálii, to znamená hnutí pěti hvězd, Liga, dřív to byla Liga Severu, teď už je to jenom Liga, a Forza Italia, tak se o Itálii přestalo v našem mainstreamu psát, protože bylo naprosto jasné, že budou proti zájmu Evropské unie, Evropské komise zničit Evropu migranty. A tak začali psát všechno proto, aby lidé, kteří nedokáží číst mezi řádky, tak aby tito lidé si mysleli právě to, co tam bylo řečeno v tom příspěvku, že třeba Berlusconi zrazuje lidi. Vysvětlím vám, jak to je. Do Itálie proudí 10 000 migrantů. Jsou to většinou lidi, a to už tady opakují do nekonečna, kteří zahazují doklady, kteří neřekli, mají většinou, když si tam říkají datum narození, tak dávají prvního první, aby si to pamatovali na nějaký rok. Říkají stále stejná jména. Zkrátka jsou to lidé, kteří sem nejdou se integrovat, nejdou sem do Evropy pracovat. Oni sem jdou využívat štědré sociální dávky. Samozřejmě musí těm neziskovkám, které je sem dostali, taky musí z těch dávek platit bakšiš. A ti sem přišli ovládnout tu Evropu. Jak všichni víme, nebo většina z nás to ví, tak se prolákla další balkánská cesta, protože se tam udělala taková díra v těch opatřeních, takže se to teďka Srbsko a Bosna, je to bosenská cesta, se to snaží zahradit a stále přistávají, se snaží přistávat ty lodě těch neziskovek, třeba Aquarius a podobně v italských přístavech, nebo i americké válečné lodě vozí. Americké dopravní válečné, teda vojenské, ne válečné, vojenské lodi. To jsou lodi, které dopravují třeba do Afghánistánu zásoby pro ty okupantské jednotky americké a naťácké. Salvini to zakázal. Dneska znova jsem tam dostal informaci, že loď Aquarius nesmí zastavit už ani ve Španělsku, takže tráví čas v mezinárodních vodách a neví, co s těma migrantama má dělat. Matteo Salvini moc dobře ví, že nemůže jít ostře proti Evropské unii, tak jako jde Viktor Orbán. Itálie totiž na tom ekonomicky velice špatně. Itálie, když se veme jako fiskální částka, tak má daleko vyšší dluh než krachující zbankrotované Řecko. A tak nemůže říct ani jednoho migranta. A tak chtěl udělat a prosadit v Evropské unii, aby se především na africkém kontinentu, protože teď se sem spou Afričané, ty jsou snad ještě horší, tak chtěl udělat takzvaná výběrová zařízení, které by platila Evropská unie. A tam by vybíral opravdu jen ty žadatele o azyl, kteří si ten azyl zaslouží. Protože tam jsou takoví lidé. Ale je jich pár. A teď si vemte, jaký je to rozdíl mezi tím, že přijde třeba 10 000 ilegálních migrantů a Itálie si s nimi neví rady, stejně jako celá Evropa. A nebo jestli přijde několik set vybraných migrantů, kteří budou muset podepisovat a jsou seznámeni s podmínkami, za které tady budou moci být v Evropě. A pokud by je nedodržovali, tak budou vyvežení zpátky.
To je ten politický obchod. Přijde sem několik set migrantů, ale nebudou sem chodit desetitisíce a statisíce džihadistů a lidí, kterých se chtějí africké státy, především Nigérie, Eritrea, Somálsko, zbavit. Dokonce prezident Nigérie sám prohlásil, že se zbavuje té nejhorší chátry, která je v zemi, a aby je nemuseli živit ve věznicích, tak je pustí s tím, že do týdne musí být pryč. A toho se chytnou naše neziskovky a včera jsme hovořili ve zprávách, jaká to je pro nich, pro ty neziskovky, jaký to ohromný kšeft. Takže takhle to je, prosím vás, s tím, proč Matteo Salvini souhlasí nebo navrhuje, aby se dělaly výběrové stanice přímo na africkém kontinentu a ti migranti, ilegální, kteří se dostávají pomocí těch neziskovek, tak ty zkrátka nepřijímat, nepřistát. Je to jediná cesta. Navíc znova prohlásil v sobotním projevu, že bude dělat všechny kroky k tomu, aby ze země vypakoval 500 000 ilegálních migrantů, kteří tam nechtějí. Má velké problémy, protože ty státy se jich rádi zbavili ty státy. Například Afghánistán, Pakistán, ty neberou zpátky žádné migranty a dělají všelijaké obstrukce, aby je nemuseli vzít, no, protože se zbavuje té nejhorší chamradě. A díky Angele, Merklové a Junckerovi a jim podobným v Evropské komisi a v Evropské unii a v Radě Evropy si je sem do té Evropy natahali a teď není jeden jediný den. Opakují, není jeden jediný den, aby se na evropském kontinentu, na západě evropského kontinentu nestala nějaká vražda anebo trestný čin. Tak mám telefon, tak ho vezmu. Dobré odpoledne. Můžeme? Dobrý den. Vladimíre, kamioňák Václav. Zdravím vás, ale. Já jenom jsem se chtěl podělit s mojí takovou víkendovou sobotní zkušeností. Já jsem vám posílal mail, ale nevím, jestli jste ho čet. Jde o to, že odebírám e-maily od takového hnutí tady v Anglii, Britney Spears. Vy jste měl pořád, myslím, s Benjaminem Kurasem a on trošku o tomhle hnutí mluvil tady v Anglii. Ano, já vím. A já jenom takovou zkušenost. Byl tam ten hlavní představitel Paul Golding, ta Jada Freys, ta tu prostě nebyla, protože se musí nějak buď to denně nebo nějak hlásit na policii. A prostě je vidět, jak je se snaží umlčet. Oba tyto představitelé byli v vězení několik týdnů. Jeden Paul Golding tam byl asi 2 měsíce a ta Jada asi dvojnásobný jakoby čas. A já jenom chci říct, že jsem šel prostě do centra města na základě toho mailu a vlastně jenom jsem pak jeden z těch ochránců jeho, nebo prostě tohle co, mi dal ty letáčky, rozdávali jsme letáčky a jenom chci říct, jak některý lidi, hlavně bílí Angličani, úplně jako ksicht otočili, že jako a dej mi pokoj, neotravuj mě a tak. Ale i se mi povedlo, že několika muslimským ženám v tom oblečení, v tom mikábu, myslím, no i jedna paní asi měla úplně až ty oči zahalený, tak se mi podařilo ten letáček dát. Samozřejmě, že nevím, co s tím dál udělali, třeba si to přečetli a měli k tomu odpor, jo. Ale bylo tam prostě takový průvod, který vybírali nějaké prostě penízky. Já si přesně už nepamatuju ten název, jak asi to nebylo hnutí, něco za domácí péči, něco. Byl tam pán na vozíčku, který na nás, jakoby na to hnutí Britney Spears, ukazoval prostředníček, ale přitom si myslím, že možná ani nevěděl proč. Pak tam byla jedna paní feministka, která, nechápu, měla něco jako rákosku a přetáhla, nebo se snažila přetáhnout jednoho z těch ochránců toho Paul Goldinga, a ta dostala takovou ránu, nemyslím do obličeje, ale najednou jsem ji viděl a zatkem jela po zemi tak 2-3 metry.
A jenom jsem chtěl říct tady k tomu, že mi připadá, že právě tam byl takovej pokojný pochod. Těch lidí bylo tak 100, 150 odhadem. A k ním se přidala, tady ta paní měla na tričku nějaký nápis v angličtině a na konci jsem se všiml, že feminist nebo feminismus nebo něco takového. A to tam hodně nadávala, jakože, že jsou rasisti, já nevím co, a to ty reakce, mě to bavilo jako pozorovat ty reakce. Měl jsem z toho trošku strach, ale myslím si, že to je dobrá zkušenost. A právě se jenom chci zeptat jako posluchačů, ale i třeba lidí, kteří teprve tady k rádiu přijdou, jestli tohle chcou mít lidi v Čechách, tak ať si přijedou do Birminghamu, určitě bude zase nějaký pochod, protože tady v Birminghamu já jsem viděl video, bylo to nedávno, možná jak jsem se vrátil z dovolení z Čech, tak za pochod za zavření nebo zrušení, aby tu nebyla velká mešita v Dudley, je to část Birminghamu, jako máte Praha 1, Praha 2 a tak dále a tak dále, tak prostě Dudley je část Birminghamu. Tak tam měla tam být asi údajně velká mešita a přítelkyně tudy jezdí z práce každý den a říká v pátek, že tam je jí v těchhle těch, já jim říkám hustalíci, těch je tam hodně. No, tak jsem chtěl o tom poinformovat, že vlastně my jsme jenom hrála hudba z toho reproduktoru té strany Britney Spears, rozdávaly se letáčky, nikdo nikomu nic nevnucoval a po levej a po pravé straně jsme měli naše protivníky, muslimy, kteří rozdávali v angličtině Korán. Tak jenom tak pro ukázání. Oni by měli být nějaký videa na Facebooku, na jejich stránce, tak uvidím, až tam budou. Tak bych když tak na to třeba upozornil, protože je možný, že moje oko taky všechno nezahlídlo a jeden pán to tam natáčel na kameru. A vlastně jsem viděl fotku, jak jsem tam vyfocený s nimi na jejich stránce. Nejnovější dekonfoty jsou tam z toho, tohle, tak jsem chtěl jenom pozornit. Říkám, měl jsem z toho trošku strach, myslel jsem si, že tam dojde jako k nějakým potičkám, ale naštěstí to bylo dobrý. Byla tam i policie trošku, takže jsme byli malinko chráněný, ale dalo mi to dobrý pocit, jako že jsem si něco vyzkoušel, jak se říká, na vlastní kůži, a že člověk nesedí doma. A pak jsem to rozeslal známým Polákům, no a ty už je to dost jich mlčí, no. To je takový smutný z toho. Říkal jsem třeba se příště tam jako objevíte, no. Děkujeme vás, Slave, a přejeme vám, ať se vám tam v té Anglii daří. Děkuju, taky mějte se, zdravím všechny, mějte se, naschledanou. Naschledanou. Tak já jenom řeknu k tomu to, co pan Václav říkal, jednu věc. Anglie už za pět minut po 12 se začíná probouzet. Vznikla tam ta Britain First, to znamená Anglie především, by se to dalo přeložit. Tak se snaží ti lidé se bránit tomu muslimskému násilí a tomu muslimské ty v podstatě nadvládě. Toto všechno řídí ty centrální globalisté, ty nový světový řád. Toto je jejich dílo. My jsme tady měli v sobotu v Praze opět pochod hrdosti Prague Pride. To je také, prosím vás, akce vyprovokovaná novým světovým řádem, protože ten má za úkol jednu jedinou záležitost, ovládnout svět. A protože na světě je moc lidí, tak nový světový řád chce snížit populaci světovou, proto tady vznikaly různé ty LGBT, vzniknul tady feminismus, vznikl tady trendy, těm mladým se vymývá mozky, že trendy je být single, to znamená, že žít sám. Proto státy, které skáčou jak nový světový řád, který řídí Evropskou unii, Evropskou komisi, tak zvedají ohromně ceny bytů, ceny nájmů. To je právě z důvodů, aby mladí lidé neměli možnost získat bydlení a založit klasickou heterosexuální normální rodinu, která vždycky tvoří základ státu a tvoří vždycky základ normálně fungujícího státu.
podívejte se, spousta těch feministek, které se rozhodly, že budou žít single, tak jsou velice agresivní a nikdy nebudou mít děti. Další takový trend je, užij si dne, nemyslí na zítřek. Včera, nebo v sobotu, na tom pochodu, tam byla jedna mladá dívka, tý snad ani nebylo 20, neskutečně hloupá, která píše, s národem jděte do... A bylo to tam sprostě napsáno, do zadní části těla, sprostě napsáno, a bylo to ještě vyobrazené. To je naprosté neštěstí, naprosto vymitý mozek. Tato děvčina vůbec netuší, čemu slouží. Ona neví, co by to znamenalo být ženou ve státě ovládaném právem šaría. Řeknu vám příklad, dnes jsem to dočetl, v Malajzii jsou podobné zákony, co se týče sňatků, jako u nás, to znamená 18 let minimální věk. Ale oni, protože jsou muslimský stát, tak tam dělají právě podle zákonu šaría, tam dělají výjimky. A tak se minulý týden si vzal 41-letý muslim svou třetí ženu ve věku 9 let. Požádal úřady, úřady kontaktovali rodinu té dívky a protože to byl muslim, který je při penězích, nevím jak, ale má peníze, tak zaplatil za to děvčátko šílený odstupný těm rodičům, no a ty to odsouhlasili. A tak malezijské úřady ovládané muslimy udělali výjimku se zákona. A ten muslim řekl, že první, co bude muset ta dívka, až si ho vezme postoupit, je obřízka. Tyhle ty dívčiny, které tady horují, protože národ by, aby jsme šli s národem někam, tak vůbec netuší, jak by se jim žilo, kdyby tady byl chalífát a vládli tady muslimové. Měli by si všechny tyto dívky poslechnout zkušeností těch našich žen, které byly zpočátku taky zbrblé, vzali si muslimy a některé z nich, pokud neutekly od nich ještě tady u nás v Čechách, tak pokud se dostali do té muslimské země, tak potom měli strašlivý problém se dostat odtamtud pryč. Samozřejmě přišli o děti a jedna z těch žen, která si vzala muslima a byla s ním někde v té zemi, tak to líčila a bylo to něco otřesného a strašného. A tohle to ty děvčata nevědí. Oni si myslí, že když si vemou ten hijab, nikáb, nebo co, jak se to všechno jmenuje, ten závoj, ono to mají rozdělení. Jo, to mají rozdělení, že mají jenom trochu zakrytou hlavu, to je tam, kde ten islám je mírnější forma, pak víc, nakonec mají ty burky, to jsou ty, že mají ty závody, ty mříže před očima jenom. Vůbec si neuvědomují, že součástí toho islámu je ta obřízka. Dělá se, prosím, zaživa a uřezávají se přitom stydké pisky s klitorisem a je velké množství těch děvčat, které to nepřežijí. Vykrvácí nebo chytnou nějaké, protože tam hygienické vůbec jako normy nejsou, chytnou nějaký virus nebo záněty. Takže to si měli uvědomit. Je to neštěstí. A nejvíc, já jsem tam teda nebyl, ani bych tam nešel, ale viděl jsem videa, když to tam natáčel Žarko Raptor, a co mě nejvíce totálně vyděsilo, je, že tam chodili i rodiny, otec mladý, matka mladá s dětskem kočárku a šli v tom průvodu. Oni vůbec netušili, že tento průvod je přesně v režii NVO na to, aby obrbnul co největší masu lidí
a souhlasili s tím, že si vlastně strkají ruce do okovů otroctví. A to je takové neštěstí, a jak říkal Václav, přesně ti lidé na nás, kteří před tím varujeme, budou pořvávat přesně ve znění českého přísloví, že zloděj křičí chyťte zloděje, tak na nás budou pořvávat, že jsme rasisti a že jsme xenofobové a extrémisti a že jsme agenti Kremlu a podobné blbosti. Přitom jsou to lidé, kteří jsou totálně vymytí a nevědí, co podporují. Protože kdyby věděli, tak nikdo z těch, kdo má ty malé děti, tak by do toho průvodu nešel. A nehledě na to, že na těch záběrech v tom videu nebyly ty největší hnusárny, ale přišel mi dneska mail s fotkami, které jsem na tom videu neviděl, a můžu vám říct, že se mi z toho zvedal kufr. Protože jestli toto podporují naši politici, někteří třeba Dienstbier, paní Krnáčová, Piráti pan Bartoš, Zelení pan Matěj Stropnický a další tito ujetáci, tak je to hrozně špatný. A tak si myslím, že jenom opakování pravdy má smysl, aby se ti lidé, kteří uvěří tomu mainstreamu, například stejně jako tvrdí, že Salvini zradil Itálii, naopak Salvini má ohromnou podporu Italů, že kdyby se teď konaly volby, tak jeho lega, nebo lege italsky, by suverénně zvítězila. A to i přes masivní mainstreamové pomlouvání a štvaní proti němu, stejně tak, jako se tady štve proti SPD, protože to je jediná parlamentní národovecká strana, ta se musí zničit. A nejhorší na tom jsou takoví ti lidé, kteří opravdu museli odejít, a to dělá znova, to opakuji, každé hnutí, každá strana, která jde nahoru, tak se potýká se stejným problémem. Nabalují se na ně lidé, kteří z toho chtějí profitovat a týt, kteří členstvím chtějí dosáhnout na peníze, pokud možno na peníze ze státu, to znamená na funkce. A pokud se jim to nepodaří, tak nenávistí praskají úplně ve švech a snaží se škodit a škodit a nic jiného než škodit. Jsou směšní tyto lidé a ubozí. Já si pamatuju, když začala za Miloše Zemana stoupat ČSSD, Česká sociální demokracie, tak se stejní lidé nabalovali na ní. Když začala stoupat po založení Václavem Klausem a spol ODS, tak stejní lidé, tito piškuntálkové, se začali nabalovat na ní a museli být také vylučováni. A to je teď přesně případ SPD, které mezi lidmi získává stále více a více podporovatelů, protože ti, kteří prohlédli, ti lidé, kteří nejsou odkojeni mainstreamem a mainstreamovým tiskem, i myslím internetovým, tedy servery, tak ti musí vidět, kam se směřuje naše vláda, kam nás směřuje a kam to vede. Jezdí přes naši republiku od Rakouska do Německa denně několik německých autobusů, zelené autobusy jsou to, jmenuje se to Flexibus. A ty převážejí migranty, převážně černé, černochy, z Rakouska, kde se jich rádi zbavějí, a převážejí je do Německa, protože je zelená hranice. Oni nejedou do Bavorska, oni jedou nahoru, do bývalé NDR, do Saska nebo Durinska, protože tam ještě nehlídají. A tyto autobusy
jsou, znovu říkám, zelené, jmenují se Flexibus. Tato společnost, německá společnost, vydělává peníze na převážení migrantů. Jenomže Německo díky panu Seehoferovi přijalo zákon, že se budou vracet migranti tam, odkud přišli. A protože přišli z území České republiky, byly převeženy ty stovky migrantů, taky budou spát k nám. Já nevím, co proti té společnosti Flexibus dělat, ale stát by se měl tomuto útoku bránit, myslím, migrantskému. Tak to je, tady mi posílá SMS-ku Pepa ze severu, tak zdravím, Pepo. Naprosto s vámi souhlasím, mě v tomto homopochodu potěšili Piráti, aspoň víme, co propagují, a takový jsou bohužel i v parlamentu České republiky. Pepo, máte naprostou pravdu. Piráti tam dokonce udělali nějakou loď nebo něco takového, nějaký alegorický vůz, a hrdě se k tomuhle tomu hlásí. No samozřejmě, vždyť prosím vás, evropské vedení, protože Piráti, strana Pirátů je celoevropská, ty jsou po celé rozlezí, po celé Evropě. A jejich vůdce je Muhammad, je Mohamedán, je to muslim. Tak je naprosto jasné, kam směřují a co podporují. A celosvětový pirátský hnutí, tedy politických stran, které sídlí v New Yorku, je vedeno taky muslimem a jsou placení muslimy ze Saudské Arábie, protože ty na to mají prachy. A tohleto ti lidé v tom říjnu nevěděli, i když my jsme o tom hovořili dnes a denně. A navíc tady byly zmanipulované volby, co si budeme povídat. Já jsem přesvědčen, nemám na to žádné důkazy. A i kdybych ty důkazy měl, tak by to stejně bude houbec platné, protože 260 podnětů na ústavnímu soudu na zmanipulované volby ústavní soud šmahem odmítl. A co se divíme, když předseda ústavní soudu je starý marxista socan Rychetský. Takže takhle. Ještě jednu věc bych vám chtěl říct, než se pustím do dalších mailů. Jestli se pamatujete, kdysi tady na našem rádiu jeden politický aktivista prosazoval, jak by byl skvělý nepodmíněný příjem. Dokonce tady prohlašoval, že je spočítáno, že kdyby jsem zestátnil ČES a jeho zisky se rozdělovaly na tento nepodmíněný příjem obyvatel, tak by to pro každého dělalo 25 tisíc korun. Já jsem se o to také zajímal a zjistil jsem, že dva, jména se už nepamatují, najdete to v archivu, je to určitě v archivu, dva sociologové, ekonomové z Univerzity Karlovy spočítali současné konjunkturální ekonomice České republiky, protože máme teďka se dobře, co se týče ekonomiky, tak spočítali, že nejdříve spočítali na 6 tisíc korun, že by mohl každý člověk, když se narodí, hned dostávat. A protože teďka jsme opravdu na vrcholu, tak to zvedli na 6600. To znamená žádných 25 tisíc. 6600. A tehdy já jsem tomuto aktivistovi oponoval tím, že to je demotivující. Protože lidé, kteří budou dostávat od narození do smrti nějaké peníze, tak se nebudou snažit přivydělat si prací k těm penězům od státu něco navíc, ale zredukují své životní potřeby na kost. A zase to je vynález nového světového řádu, prosím vás. Oni toto přesně vědí, to je lidská mentalita. Jestliže ten člověk by dostal 6600, tak by nemohl nikde bydlet. No tak by si udělal zemlianku nějakou bez elektriky, k vodě by si chodil do studánky a na to oblíkání jednou za rok a na ten základní příjem potravy by mu těch 6600 stačilo. Tito lidé by neměli děti,
tito lidé by neplatili nic do státních rozpočtů, to znamená odvody, a toto byl úmysl toho nového světového řádu. A žádný stát by nedal těm svým lidem nepodmíněného příjmu tolik, aby si žili spokojeně. Tehdy jsem říkal, to je demotivující a je to jenom další fígl nového světového řádu. Dva státy si to vyzkoušeli. Bylo to Finsko a Kanada. Udělali to na 2000 lidech takzvaného reprezentativního vzorku. To znamená, že těch 2000 lidí bylo vybráno od bezdomovců až po střední vrstvu. Půl roku to v obou státech tento experiment zkoušeli a minulý týden, koncem týdna jsem četl, že oba dva státy nezávisle na sobě samozřejmě od tohoto experimentu odstoupili nepodmíněný příjem 5600 euro, to bylo, přestali vyplácet a ti slavní sociologové zjistili a uvedli v tom materiálu, že ten nepodmíněný příjem nesplnil svůj účel, protože je demotivující. Je demotivující. Tak tito páni vědátoři po téměř 3/4 roku experimentu došli k názoru, který jsem já uvedl hned na počátku, když se do toho dali. Takže to je jenom k tomu nepodmíněnému příjmu. Je to naprostý nesmysl. A navíc ještě, kdyby se zestátnil ČES. Ano, ČES je polostátní, protože tam má stát, tam má zlatou akci, má tam nějaký ty, ale má právní subjektivitu. Takže ten by se musel opravdu čistě zestátnit. Ale konec konců to nejenom ČES, to by se mělo stát s vodou, to by se mělo stát s uhlím, s plynem, se zásadními a základními průmyslovými potřebami této země, aby se opravdu tohleto dělalo ve prospěch naší země a dále by to chtělo, pokud by byla politická vůle, udělat podobný zákon, jako je v Maďarsku, že všechny firmy podnikající na území Maďarska nesmějí platit daně v sídle matky, ale na tom místě, kde mají ty provozovny. A smějí do toho sídla té matky po zdanění odvádět jenom 10% ze zisku, víc ani ťuk. Všechno ostatní musí zůstat v Maďarsku. A jestli se ještě pamatujete, když tady byl ekonom Karel Janko, zase tady bude za nějaký čas, tak jsme tady hovořili o tom, že takto z těchto firem od nás z republiky nezadržitelně odchází 400 miliard korun ročně. 400 miliard. To jsou vydělané peníze, které jsou dostali tyto firmy z našich lidí a odejdou bez toho, aby byl jakýkoliv užitek ve státu zpátky, odchází pryč. Takže tohleto, ale znova říkáme, na Svobodném rádiu snad to říkáme všichni, že tyto podobné zákony by se musely přijmout jenom tehdy, když by byla politická vůle. A ta zatím není. Přesně naopak. No, co se můžeme divit, když si národ zvolil oligarchu, který jde v čele těchto lidí a on říká, že tady zdaňuje. Já jsem nedávno četl, že on tady zdaňuje jenom malé procento zisků. Všechno ostatní zašantročí zase do těch daňových rájů. Proč myslíte, že se neudělal, ani se nezačalo pracovat na zákonu, který by zakazoval českým firmám platit daně někde jinde než v České republice? Proč by měly platit české firmy daně někde
na Bahamských ostrovech anebo na Panenských ostrovech anebo jinde. A jejich desetitisíce těchto firem, které než aby dali peníze do státu zpátky, tak protože tam platí daleko menší daně, samozřejmě. Já se divím, že no pokud by to nedělal sám Andrej Babiš, tak věřte tomu, že už by to zatrhl. Ale takhle, my jsme tady od roku 90, od 89. roku, pomalu 30 let, neskutečně drancováni. Neskutečně drancováni. A ti lidé, kteří si očekávali funkce a prachy za SPD a nebyli čestní, měli nějaké kostlivce, které kdyby si tam SPD nechalo, tak by je mainstream rozcupoval, tak tito lidé na jedinou stranu, která bojuje za tento národ, tak chtějí dokonce tam jeden ten šílenec takový, usiluje o to, aby SPD měla zakázanou činnost a rozčiluje se, že dostává za rok 44 milionů korun od státu. Proč teda ten šílenec se neptá, kolik dostává ODS? Nebo ano? On asi neví, že to je podle počtu hlasů, které dostal. To je podle zákona. A ty strany politické, ty peníze musí sakra perfektně vykazovat. To tyhle ty lidi ani nevědí. Tak, tady mám, že to někdo ruší, že je tam nějaké zdvojené vysílání. No tak to teda nevím, to si zkuste, prosím vás, zkuste si přejít na jiný stream, anebo si zkuste restartovat počítač, protože mě to tady neukazuje žádnou závadu. Tak, nevím, ne to. Teď jsem mu nějakou tu SMSku. Dobrý den, pane Kapale. Našel jsem nikde vyjádření SPD k Dubí. Vladimír z Pardubic. Tak, já teď mu telefon Frantu Kabrnu a pak se k tomu vyjádřím. Zdravím, Franto. Zdravím vás taky, pane Kapale. Já jenom poznámka, to zdvojené vysílání to může mít, pokud si zapnul dvakrát svobodný rádio. Má dvě okna a v každém hraje svobodný rádio. Aha, vidíte, protože mě teď mi tady psal Martin Dukát, že vše jede jak má, protože to kontroluje dole na tom a má tam speciální zařízení. Mně to taky jede úplně v pořádku. A když už teda jsem na telefonu, tak bych jenom chtěl, protože víte, že se zaměřuju dost na ty příspěvky posluchačů a na důchody taky, tak bych chtěl jenom zopakovat, kdo chce klikat na reklamy a zároveň poslouchat svobodný rádio, zapne si v jednom okně svobodný rádio, pak si znova zapne svobodný rádio, to se mu objeví v druhém okně, tam si dá archiv a tam může klikat na reklamy, protože svobodný rádio poslouchá z toho prvního okna. Ano, ano. Jenom jsem to chtěl připomenout znova. Dobře děláte, Franto, děkujeme. Já taky děkuju moc, mějte se krásně, naschledanou. Naschledanou. Tak vemu další, vrátím se k tomu, nenašel jsem nikdy vyjádření SPD k Dubí. Tak poslouchejte zítra, já se podívám, abych vás nemystifikoval, ale mám takový dojem, vydržte chvilku, já se kouknu, že ano, zítra od 19 hodin tady bude Jiří Kobza a bude se k Dubí vyjadřovat, protože se ho na to budu ptát. Takže to je odpověď do Pardubic. Další SMSka. 19.8. má být v Ostravici setkání posluchačů sobotného rádia Moravskoslezského kraje. Sám však nevím, jestli se toho budu moci účastnit, neboť tam nemám spojení. Jenda z Opavy. A Jendo, to jenom takhle říkám, tak napsal mi ještě jednu SMS-ku. Vladimír, zdravím z Opavy a moc děkuji za tvá slova. Bez tebe by to nebylo ono. Tento pořad se nenechám ujít. Ostatní pořady jsou taky vždy vynikající. Jenda. Takže já k tomuhle tomu, co tady Jenda uváděl, tak tady přečtu mail, který mi napsala dneska těsně před vysíláním paní Jana Sorlové. Myslím, že to je Jana Sorlové. Ano.
Dobrý den, pane Kapale, mám na vás prosbu. Plánujeme setkání přátel posluchačů Svobodného rádia Severní Moravy a termín máme v neděli. Už tuto neděli. Rádi bychom oslovili i další posluchače. Jestli mi paní může zavolat a domluvit se, já jsem ji odepisoval, že může. Máme předběžně přislíbenou účast dvou hostů. Orlovská, SPD a inženýr Radek Novotný. Paní Orlovskou neznám, pan Radek Novotný je odborník přes vodu, už tady dvakrát byl a zase se s ním určitě pořad nějaký udělám. Takže Jana z Orlové, vážení, kteří chcete, bylo by asi dobré, jestli nás paní Jana z Orlové slyší, aby zavolala a přímo sem do vysílání řekla, kde a v kolik hodin to je v neděli. Protože ti lidé, kteří by tam chtěli a jsou odtamtud, tak by se to dověděli přímo z našeho rádia. Tak to je k tomu. Další SMSka. Dobrý den, pane Kapal, jste pro mě jasná názorová jednička. Co vás nejvíc rozčilo v poslední době a máte přehled, kteří hosté pravidelně poslouchají Svobodné rádio? Co říkáte na současné počasí v Evropě? Díky za celé Svobodné rádio. Jste moje krev, Michal z Brna. Pane Michale, já vám ještě jednou musím poděkovat za dárek z Kréty. Moc nás to potěšilo a především Soničku, protože ta olivy miluje. Takže co mě rozčililo v poslední době? Já jsem o tom hovořil. Rozčiluje mě každoročně ten výsměch slušným lidem a slušné společnosti Prague Pride. Pochod těch gayů, lesbiček a LGBT a těchto těch lidí. Protože mě vadí, že normální heterosexuální, to znamená slušní lidé, protože heterosexuální rodina je základem každého fungujícího státu. Tak to mě nejvíce rozčililo. A co říkám na současné počasí v Evropě? Sonja Zikmundová četla, poslouchala nějaký video ruského vědce, který tvrdil, že tohleto počasí ovlivňují elektrické vedení vysokého napětí, protože tam je tím země koule doslova zadrátovaná a že to narušuje nějaké vlny, nějak plus minus a takové, já nevím, já to neslyšel. Takže prý to je zaviněný tímhletím. Nicméně, já protože mám rád historii a mám mezi svými přáteli řadu archeologů a historiků, tak vím, že ve skvělém, fantastickém oblastním muzeu v Čelakovicích, mimochodem, které má asi tolik těch sbírkových předmětů, jako 10 obyčejných oblastních muzeí, protože to tam byl skvělý ředitel, archeolog Jarda Špaček, který už je tedy odstaven samozřejmě, nehodil se. A ten mimo jiné tam měl smírčí kříž, který sedláci tesali z kamene a zdávali na pole, aby si usmířili Pána Boha, když bylo nějaké špatné počasí, protože to byli zemědělci. Tento smírčí kříž pocházel z poloviny 17. století a Jarda Špaček mi k tomuto smírčímu kříži ukazoval zápis z kroniky, kde se psalo, že naposledy pršelo 7. března a potom až 28. srpna. Všechna úroda uschla, nebylo ovoce, zelenina, obilí, byl velký hladomor a mimo jiné se tam psalo, že z Labe, tenkrát bylo, mělo jiný tok, ale že z Labe byl potůček a rybníky a potoky byly totálně vyschlé. Takže tehdy nebylo žádné vysoké napětí,
tehdy nebyly žádné harpy. Já jsem přesvědčen, že to harp ovlivňuje počasí. Stejně tak jsem přesvědčen, že chemtrails ovlivňuje počasí. A tehdy bylo taky takhle ohromné sucho a následovalo v podstatě polovina té oblasti obyvatel zemřela hlady. Takže to není nic neobvyklého, ale takhle mě by nevadilo to horko, pokud by občas zapršelo, protože bez toho deště to je špatné. Tak teď můžete hovořit. Stište si rádio, prosím, a můžete hovořit. Stište si rádio a můžete hovořit. Ano, ano. Moment. Můžu? Ano, můžete. Stište si rádio. Jo, jo, jo. Ano, ano. Nejde to. Dobrý podvečer, krásný, pane Kapale. Dobrý. Dobrý podvečer. Vy jako taky se zlobíte na různé věci a já se taky zlobím, jak prostě oni vás oslovují, pane Kapal. Kde je ten náš český jazyk? Jo, to je příšerný, prostě pane Kapal. A dál jsem se chtěla zeptat. Vy jste přece jasně řekl, že kliknout na reklamu jednou denně, že to jinak prostě už nemá smysl. A teď ty lidé tam vykládají, kolikrát klapou na ty reklamy. Prosím o vysvětlení. Děkuju. Tak zaprvé já vám odpovím. Tady máme takový zvyk, že se představujeme. Takže to je zaprvé. Tak jsem se představila až na konci, no. Za druhý, ano, to oslovování prvním pádem a nikoli v pátým pádem, tak to je přežitek z dob minulých. A svědčí to o tom, že ti lidé, kteří mě oslovují v prvním pádu, ale nejenom mě, kohokoliv, oni jsou tak zvyklí, tak to svědčí o tom, že opravdu ten český jazyk úpí a neznají. Přesně tak. A co se týče toho klikání na ty reklamy, tak já tomu nerozumím, ale mě to říkal Martin Duka, to je technik především. Ano. A ten říkal, že je možné kliknout na jednu reklamu jednou. Když tam těch reklam je víc, tak se může na každou z těch reklam kliknout jenom jednou za den. Tam máte několik těch reklam. Já teda příliš nerozumím. Tak tam naskočí víc reklam od různých firm, tak na ně mám klikat. Jestli tam, ano, když tam naskočí víc reklam od různých firm, tak na to klidně můžete kliknout. Ale vůbec si s tím nelámte hlavu, klikejte si, jak chcete, protože to ničemu neuškodíte. Ono si to započítá jenom to, co můžete. No, tak já tomu pořád ale nerozumím. Když byste klikla třeba pětkrát na jednu reklamu na jednu firmu, tak se započítá jedno kliknutí a ty čtyři kliknutí se tam nezapočítají, ale vůbec ničemu to nevadí. Musím různý firmy klikat. Různý firmy a klikejte, kolikrát chcete. Ono si to vybere to, co potřebuje ten program, jak je nastavený. Jinak vy nic neskazíte, když kliknete třeba pětkrát. Vůbec nic neskazíte. No jo, tak nemůžu taky pořád klikat. No samozřejmě, to říkám příklad. To je názorně. Jo. Tak děkuju za vysvětlení. Prosím. Naschledanou. Naschledanou. Tak teď tady se snažil někdo zavolat, tak může. Já zatím řeknu, že Vladimír, je velká škoda, že naše rádio neposlouchá velká většina našich občanů, aby se jim otevřeli oči a neposlouchali jen mainstream, kde se pravdu nedozví. Jenda.
Poslouchá nás hodně lidí, stále víc a víc lidí nás poslouchá. Z toho mailu, co jsem tady četl na začátku, tak lidé si o nás už říkají v zaměstnání, takže se zvyšuje počet našich posluchačů. Ale samozřejmě mainstream má třeba 1,5 milionu denně posluchovost, tam i ne, my stopujeme, že za ten den, když je tam 15-20 tisíc, tak jsme rádi. A je to škoda, protože se potom nedoví to, co by se dovět měli. Tak teď už můžeme si povídat. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne, tady Jana Frlové. Já vás zdravím, no to je dost, že voláte. No, vy jste měl tak zajímavý ten pořad ze začátku, tak jsem pořád poslouchala. Pan Jenda mě předběhl. No, chtěla jsem pozvat všechny ty posluchače Svobodného rádia Severní Moravy, pokud by měli zájem, na tu neděli 19. A je to v Ostravici v pivovaru. Je to tam jako, tam se vaří pivo, je to restaurace taky. A máme tam, budeme tam mít objednaný stůl od 14:00 odpoledne. Takže pokud by měli lidi zájem. Takže ještě jednou zopakujte, je to v Ostravici v pivovaru. Ano. Od 14:00 neděli. Ano. Neděli, ano. Takže vy, kdo nás posloucháte ze Severní Moravy, tak si to napište a tuto neděli a já třeba, víte, co udělíme, paní Jano? Ano. Zavolejte, vy tam budete mít nějaké ozvučení nebo nebudete, nevíte? Ne, to je jenom prostě takové přátelské setkání, protože nás je 5 zatím. No a já jsem se spojila s Orlovskou SPD, chodím s nima i na stánky, na petici podepisovat, právě jsme tam podepisovali i tu petici o vodě, takže s něma mám slíbený jako účast. Jo, ano. No a pak jsme pozvali toho pana Radka Novotného, aby nám to prostě vysvětlil o té vodě všechno. A pokud bude mít čas samozřejmě, protože je to takové dovolenkové období a rodinné takové setkání většinou přes ty prázdniny, že tak pokud bude mít trochu času, tak zítra by mi měl potvrdit, jestli může nebo nemůže. Pan Novotný je výborný, jeho pořady jsou dost sledované a ano, já zase mám právě v plánu si s ním zase udělat nějaký pořad, co je nového v té vodě, stejně tak, jako mám v plánu opět do vysílání pozvat pana Karla Simona, to je odborník na toho kůrovce, protože, jak už jsem říkal, on psal stížnost, že by měl být někdo trestně stíhán a já jsem se byl podívat v lese a žádné ty pasti jsem neviděl, takže oni nechají toho kůrovce dál ničit naše lesy, tak o tom bychom si taky udělali pořad. Takže pokud tam pan Radek Novotný dorazí, tak ho ze Svobodného rádia pozdravujte, prosím. Určitě. A ještě jsem chtěla říct, jestli by ti lidé, kteří mají prostě ten zájem přijít a jsou stejného smyšlení jako my a mají ještě nějaké kamarády, ať nás je trošičku víc, prostě nejenom těch 10, 15, ale aspoň těch 20 lidí, aby jsme se trošičku spojili a každý ten svůj problém z toho svého kraje, města řekl a poradit se co a jak a po případě ještě nějaké odborníky pozvat, aby jsme byli chytřejší, jak se říká, protože to, co se děje tady, to je hruza. Ano. Třeba u nás Orlové tam zrušili nemocnici, teda mají to v plánu, už to je odsouhlašené i přes petice, i přes demonstrace, prostě i přes pochody nějaké Orlovou. Znám to, v Brandýse udělali něco podobného. No, a teď, co jsem slyšela v nějakém pořadu, nebo jsem to četla, myslím, že v Sušicích to začíná to tak samo, přesně tím způsobem, jako tady v Orlové. Nejdřív jenom konflikt, jenom čas, pozastavit, ubrat a pak se to zruší. Přesně tak. Tady ti, zatímco se dříve neustále budovalo, 40 let budovalo, tak ti to jenom ničí. Neustále ničí. Podívejte se na ten moravský, největší moravský rybník, myslím, že se je Nesit, tak tam vyhnuli horkem všechny ryby, přes 100 tun toho bylo. A jenom proto, že když bylo takovéhle sucho v minulém režimu,
tak se tam dokonce dováželi, jak jsem se dočetl, cisternama voda, aby tam nebylo tak za prvé tak málo vody, za druhé se to pravidelně čistilo, aby tam nebylo půl metru nebo metr bahna, a za třetí se tam ta voda kalila teda tím vzduchem, aby ty lidi, ty ryby přežili. No teď to zaplatí pojišťovna a ryby jsou mrtvé. No. Takže je to tak. To je ze vším. Takže děkuji za spolupráci. Zdravím všechny posluchače a ti, co budou mít opravdu zájem ze Severní Moravy dát se dohromady, protože tady ten kraj to je bída a utrpení, tak ať přijdou. Ano, podporuju. Děkujeme. Jo. Taky, mějte se hezky. Naschledanou. Tak. Tam tady další. Setkání příznivců se koná v neděli 19.8. od 14 hodin v obci Ostravice v Beskydech v restauraci místního pivovaru, píše Milan. Takže potvrdil, Milane, děkujeme. Jenda se ptá, jestli by tam mohl dojít pěšky. Jak daleko je to z nádraží? Jestli by tam došel pěšky, špatně chodí, tak jestli mi někdo to tam znáte, tak prosím vás, odpovíte mi, napište SMS-ku, já to Jendovi přes rádio vyřídím, jestli by tam z nádraží došel pěšky, Jenda špatně chodí. Tak tady máme další SMS-ku. Vážený pane Vladimíre, nesouhlasím s tím, že by se měli jít jen pro prověření černoši. Kdo je bude prověřovat? Vždyť oni mohou nalhat cokoliv, ať si zůstanou na svém kontinentě, Marie. Paní Marie, máte samozřejmě pravdu, ale uvědomte si jednu věc. Já už jsem to tady říkal. Itálie je závislá na dotacích od Evropské unie. Ne na migraci, ale vůbec na dotacích, protože jsou strašlivě zadlužení a jsou v ohromné hospodářské krizi. Uvědomte si, že v Itálii mladí lidé do 35 let nemají téměř šanci získat zaměstnání. Takže oni, kdyby tam přestali přibírat jediného migranta a tady ty chtěli vyšoupnout, tak by měli problém s financema. Tak je lepší je, než přijít o ty peníze, tam přijmout, dejme tomu, za rok 500 migrantů, kteří by byli prověřeni. Prověřovat to tam budou nějaký inspektoři, které tam bude delegovat asi ta vláda nebo to ministerstvo, já nevím. Tak dalece se to zase nepublikuje. Ale je to pořád lepší, než aby tam přistávali ty lodi a vozili mi tam 10 000 měsíčně nebo 100 000 ročně. Takže to je pořád menší zlo. Takže paní Marie, jinak já s váma souhlasím. Já bych tady taky nechtěl ani jednoho, protože my jsme bílá země. A podívejte se, my tady, když jdeme nakladně nakoupit do centrálu, no tak se tam procházejí, jak kdyby jim patřil svět. Takže já jsem taky proti tomu. My jsme tady doma, oni ne. Takže to paní Marii. Tak tady... Ano, Vladimír z Pardubic, děkuji. Přečtu si to, teď to nemůžu tady číst, protože to je delší. Zloděj deště a ochem trys, ano, děkuji. Ještě jaký mám názor na slušné lidi z Brna s problémy s gengy? Já ještě, takže nejdřív na to odpovím. Já si myslím, že slušní lidé se tam vznikli jako protiváha Žít Brno, což jsou sluníčkáři, vítači a v podstatě zrádci národa, zrádci města, protože aby prosadili, že tam bude arabština jedna z úředních řečí na brněnském magistrátu, no to je už vrchol. Já si nemůžu představit, že by někdo v Dubaji tam chtěl, aby na úřadech někde mluvili česky. A nebo anglicky, to už je jedno, ale ani angličtinu tam nechtějí hovořit tyhle ty muslimové. Takže já si myslím, že slušní lidé jsou opravdu slušní lidé. Ten jejich čin oproti té hře byl statečný, udělali to velmi dobře, budou za to mít, už jsou za to v podstatě trestáni tím, že jim hrozí půlmilionová nebo milionová pokuta, že nedali nějakou výroční zprávu nebo kýho čerta,
protože podle zákona o politických stranách a hnutích se musí dávat do určitého data výroční, finanční výroční zpráva, a tu oni prej nedali, takže to je trest. A tak věřím, že uspějí ve volbách a ti vlastenečtí Brňáci by je v těch komunálních volbách měli volit. Další dotaz, co říká pan Okamura na to, že se k ním hlásí Zednář Hynek Beran. Já jsem o tom s Tomiem Okamurou mluvil a on říkal, že pan Beran je člověk, který je vysoce vzdělaný, není zednářem, byl, ale už není zednářem, nemá napojení na žádné zednáře, protože byl v nemilosti vyhozen. Byl vyhozen v nemilosti právě proto, že upozorňoval na svinstva, která se tam děla, a byl vyhozen, prosím vás, v roce 2009, to znamená před 9 lety. Před 9 lety byl vyhozen a 9 let nemá se zednáři žádné spojení, žádné informace, vůbec nic. Navíc je to člověk, který je jeden z největších odborníků na energetiku vůbec u nás v republice. Spolupracuje velice úzce, spolupracuje se špičkami jaderných energetiků, přednáší na ČVUT, dokonce tam je nějakým činovníkem. Takže je to velice vzdělaný, fundovaný a odborně vysoce fundovaný člověk, který by si věděl rady s tím, jak by se měla Praha řídit. A s tím, že byl před 9 lety u zednářů, Tomio Okamura nemá problém, protože ho zajímají ti lidé, jakcí jsou a ne jakcí byli. Tak já vám mohu říct, pane Vladimíre, že pan Hynek Beran je opravdu velice, velice inteligentní, velice slušný člověk a já ho sem ještě jednou před volbama pozvu, abychom si s ním popovídali, a nejenom o problematice pražské energetiky, ale především o pražské dopravě, protože to, co se děje za paní Kanáčové v Praze, vážení, to je sabotáž. Tak slovenská primátorka, která získala české občanství 3 neděle před nástupem do primátorské funkce, a hlupáci Pražáci, jenom proto, že byla s ANO, jí volili, tak mně to připadá, že ona tu Prahu společně s radním přes dopravu Dolínkem z ČSSD, že opravdu sabotují Prahu, aby se nedalo normálně projet. Je to něco příšerného, co se děje okolo Prahy. A ne, je to v součinnosti i s těmi dálnicemi, protože se to zavírá tak, že se to musí objíždět. No, je to něco strašného, ta pražská doprava. Tak i o tom se budu chtít panem Beranem bavit. Tak, máme tady další SMSky. Tak, Jendo, pokud mě slyšíš, Milan, pane Milane, děkuju. Moc děkuju. Milan ti tady skazuje. Z nádraží v Ostravici do pivovaru je to pouze 5 minut pěšky. Takže díky moc, že jste, pane Milane, na mě reagoval a já doufám, že nás Jenda slyší. Je to 5 minut pěšky. Tak tady další SMSka. Zdravím, s kůrovcem máme velké problémy i u nás v Brdech. Zkaz na sever Moravy. Nezapomeňte volit konvičku. Díky za pořad, Marcel Hořovice. Ano, vážení, kromě žít Brno, teda lid, tak na Moravě, v Ostravě konkrétně, jsou asi 3 volební obvody senátorské, a v jednom z nich bude do Senátu kandidovat za spolek nějakých Ostraváků, za Ostravu lepší nebo krásnější, nebo já nevím, jak se to jmenuje, i pan docent Martin Konvička. A já se domnívám, že pan docent Konvička se svými názory na tento svět a na to, co se v tomto světě děje, především na migraci,
by v tom senátu měl nahradit nějakého vlastizrádce z ČSSD, protože tak, jak hlasují ČSSD, STAN, TOP 09 a já nevím, kdo tam ještě je, tak to je něco příšerného a budu se o tom bavit, už za 3/4 hodiny s panem senátorem Doubravou. Takže, pane Marceli, ten kurvec, to je opravdu průšvih, pan Simon tady řekl, že se s tím budeme vypořádávat řadu desetiletí a bude to katastrofa. Já si ho sem zase pozvu, protože to je celostátní a já se jenom ptal, jestli to taky zasáhlo naše sousedy a on říkal, že ty příhraniční lesy ano, ale tam dál oni už si dělají ty lapače a lapáky a tam už si s tím poradili na rozdíl od nás. Takže tak. Dobrý den, upřesňuji k srazu na Ostravici. Beskydský pivovar je asi 8 až 10 minut pomalé chůze z konečné vlaku a to po rovině. Co se týče mailu paní Šiketové z Orlové, tak hosty by měly být zástupce SPD z Orlové a pan Novotný, záznam pořadu, známý z pořadu o vodě, zdraví Dagmar. Tak ano, SPD Orlová, tak děkuji za informaci, to je pro vás, kteří jste odtamtud, abyste tam přijeli. Tak a teďka, vážení, vám krásně ukážu názorný příklad na takové, řekl bych, pohádce, kterou mi poslal právě Jenda Seidel, od někoho to převzal. A ono to krásně vypovídá o situaci v naší zemi. Jednoho dne se stalo, že k holiči přišel zahradník, aby se dal ostříhat. Když byl hotov, ptal se, kolik dluží. A holič odpověděl, tento týden sloužím svým spoluobčanům, tudíž nemohu brát žádné peníze. Zahradník tedy poděkoval a opustil holičství. Když holič příští ráno otvíral svůj krámek, našel tam 12 růží od zahradníka s poděkováním. Druhý den přišel pekař, aby se dal také ostříhat. A po stříhání se opakovalo totéž. Sloužím tento týden spoluobčanům, nemohu tedy připustit, abych dostal zaplaceno, vysvětlil holič. Pekař byl rád a odešel. Příští ráno, když holič otevírá svůj krámek, vidí sáček s 12 koblíšky upečenými do zlatova a děkovnou kartičkou. Ten samý den se přišel nechat ostříhat poslanec parlamentu. Když chtěl platit, slyší to též. Sloužím tento týden spoluobčanům a proto nemohu vaše peníze přijmout, zaznělo opět holičovo vysvětlení. Poslanec byl mile překvapen, poděkoval a odcházel v povznesené náladě. Příští ráno, když chtěl holič otevřít krám, stálo tam 12 poslanců a všichni se chtěli nechat zdarma ostříhat. Vážení přátelé, toto je pouhá ilustrace základního rozdílu mezi obyčejnými občany a zástupci státní správy odtrženými od reality všedního života, tedy těmi, kteří vedou naši zemi. Slunce v duši a krásný den. Takže já jsem si nemohl odpustit, abych tento mail nepřečet, protože je krásný a jasně to vypovídá o tom, co, jak se chovají někteří většinou naši zákonodárci k naší zemi a k našim lidem. Tak tady ještě jednu bych chtěl přečíst, protože je to k těm našim mrtvým vojákům. Všechny možné i nemožné kondolence, projevy soustrasti snad již byly vysloveny, napsány, soucítící občané byli vyzváni, aby na dlouhé plzeňské, dřív Lenince,
vzdali hold a poctu hrdinům z Afghánistánu. Černé vlaječky budou asi, hádám, distribuovat na pečlivě naplánovaných stanovištích přímo nižší šarže generálního štábu. Špalíry dětí, pravda, budou chybět, hold ty zapeklité prázdniny. Všechny ceremoniály jsou už důkladně zrežírované. Česká televize posílá přenosové vozy po pečlivé předvýjezdní kontrole, v pohotovosti, natankované, technika násobně prověřena. A ještě kaplani. Samozřejmě, všichni, zřejmě, všichni vojenští, nepostradatelní. Kaplani mají naželená roucha a vycíděné kropičky s tou zaručeně pravou svěcenou vodou. Vždyť my vlastně vůbec nejsme sekulárním státem, takže jejich řady jisto jistě posílí i ti civilní, vyšší až nejvyšší církevní hodnostáři. O hodnostářích necírkevních, o našich nejvyšších ústavních činitelích, ke kterým se jak jinak velmi rádi, protože kamery ČT přidají i ti ničí, a ještě nižší, budeme všichni, kteří sledujeme dění, slyšet celý den, vidět, kde a jak se klanějí a konají smuteční oslavné proslovy. Páchající pietní akty, velebící hrdiny. Nesporně je hrdinství stát se vojákem a padnout v boji za svou vlast, za národ, občany, které má voják chránit a bránit, pokud tomu tak je. Hrdinství je, bez jakýchkoliv pochybností a ironie, když hasič, záchranář, důlní záchranář, pyrotechnik a ještě pár podobných profesních frajerů zachrání lidské životy. Zahynou-li tito hrdinové, opravdoví hrdinové, při výkonu své práce, ceremoniály a pietní akty se jaksi nekonají. Zvláštní. Žádné milionové odškodnění rodinám, žádné celonárodní sbírky. Byť zahynuli, umřeli přece při práci, zrovna tak, jako ti tři, co byli na kontrolní pochůzce, a nějaký terorista, který nesouhlasil s tím, že v jeho zemi jsou cizí vojáci, je i sebe krutě zavraždil. Navíc, koho zachraňovali ti tři? Nehlídali náhodou americkou vojenskou základnu v zemi, která na nás nezaútočila a neútočí, která je tisíce kilometrů daleko od hranic naší země? Kdo je tam poslal? Postavíme jim pomník my anebo USA? No, v každém případě ho určitě, bude-li, zaplatíme my, aby toho nebylo málo. Když takhle to uděláme sbírku, je škoda mladých životů. Je škoda každého zbytečně a marně ukončeného života. Je to tragédie pro jejich rodiny, kterým je žádné morálně poskvrněné miliony, ceremoniály a jakékoliv pěkní akty nenahradí. Bude to festival pokrytectví, megalomanie a nechutné mediální tanečky. Vážení posluchači, tento text by přeposlal, ale není to jeho text, někdo to napsal jiný, nevím, kdo to napsal, ale je to pěkné. Je to pravdivé totiž. Já už jsem o tom tady hovořil. Tak, další SMS-ka. Dobrý den, pane kapele, mám dojem, že to horké počasí souvisí s tím, že neprobíhá sprejování chemtry právě v tu dobu. Je nyní toto dlouhodobé teplo a sucho. Já nikde čáry na obloze neviděla. Někdo snad? Ano, Iva. Paní Ivo, celý týden, minulý týden, tady nad Prahou a nad Kladnem, lítali chemtrails až pozdě do noci. My po vysílání, když je večer krásně, hezky si sedneme se Soňou na verandu, na zahradu, a protože tam je krásně teplo, a i tehdy, když je jasno, jsou vidět, jak lítají i v noci ty chemtrails. Dneska ráno, když jsme v 7 hodin si šli dát na verandu kafe, ne na terasu, ale na verandu, protože bylo chladnější to ráno, tak jsme koukali oba dva, jak z jara
že se nám dělali s těmi chemtrails na obloze kompletní čtverečky. Jako rastry, jak čtverečkovaný papír. A jelo jedno letadlo za druhým. Tak nevím, jak u vás, ale u nás tady předtím nelítali, ano, předtím nelítali. Ale teďka lítají jako vzteklí. Takže já nevím, ale teď se na nás hrnuli černé mraky. Opravdu černé. Čekal jsem, že vysílání bude za rachotu bouřky a spadlo 3,5 kapky, který se vypařily okamžitě po dopadu na sklo. Takže nevím, čím to je. Prosím, telefonát. Dobrý den, pane Kapale, u telefonu je Dagmara z Tábora. Dobrý den. Teda na Ostravici se nacházející. Já jsem chtěla jenom ještě krátce upřesnit k tomu setkání. Kdo by chtěl přijet třeba dříve, tak já už bych tam byla od 1 hodiny v tom pivovaru, takže klidně můžou lidi jako přijet i dřív. A je to opravdu kousek z toho nádraží, jde se po rovině ve směru jízdy jakoby toho vlaku přes takový most, přes řeku Ostravici a pak je odbočka na takovou boční cestu a vlastně dojde se asi po 5 minutách k tomu pivovaru, který se nachází v takovém dvoře. Je to tam, není to moc dobře jako značené, ale když by to někdo nemohl najít, tak každý prostě z těch místních prostě mu poradí. Potom bych měla jednu takovou ještě možná zajímavost, že nikdo nevolal, tak jsem si říkala, že se podělím krátce o zkušenosti z naší dovolené. Byli jsme ve Francii 3 týdny, takže jsme tam měli různé zážitky a jenom několik postřehů. Tak Francie prostě je stále krásná. My jsme teda byli v Provence, pak jsme byli u moře, pár dnů v kempu na Azurovém pobřeží. Provence je víceméně nedotčená muslimama, je to tam pořád moc krásné, ale nějak tam mizí ta levandulová pole. Těch je tam daleko méně než před těmi 20 lety, kdy jsem tam byla poprvé, teď jsem tam byla vlastně podruhé. Takže nevím, čím to je, ale někdo říkal, že viděl nedávno v televizi nějaký dokument o Francii a prý spousta těch polí padla kvůli solárním panelům. Takže to je teda úžasné. Druhý postřeh, v supermarketech o 300% lepší výběr než u nás, o 500% lepší kvalita, ceny poměrně slušné pro nás, jo, jinak teda třeba jídlo v restauraci od 18 eur nahoru, takže to není možné pro nás se tam stravovat, ale v tom supermarketu se dá docela dobře jako nakoupit a mnohem kvalitnější opravdu potraviny, takže my tady jíme skutečně ten odpad, ty šunty za srovnatelné jako ceny. To je teda další můj postřeh. No, pak teda my jsme jeli přes samozřejmě Rakousko, Německo, Švýcarsko, jezdili jsme hodně po dálnicích a v podstatě jsme tam viděli minimum kamionů, minimum. Na cestě ani jeden problém, nějaký hrbol nebo díra nebo nerovnost, perfektní cesty všude ve všech těch zemích, i tedy v té Francii, kde se bohužel platí mýto, ale jako perfektní povrchy, perfektní cesty. Takže mi to napadlo, když jsme potom se vrátili domů a vyjeli jsme z Rozvadova, tak hned jsme vlítli do nějaké díry a ať bylo v noci, tak jsme potkali hned asi 10 kamionů. Takže si tak říkám, možná by nebyl od věci i nějaký pořad na to téma, proč jsme se stali takovou transitní zemí tady pro tu mezinárodní kamionovou dopravu a proč ty kamiony jezdí i takovými krásnými místy, jako tady máme my na té Ostravici, jo? Kdy tady to obtěžuje prostě turisty, obyvatele, když tam prostě v podstatě jsme viděli spoustu nákladních vlaků, jo, takže kde jsou ty nákladní vlaky, které dřív převážely prostě tohle to zboží, takže nám se tady vozí šunty v těch kamionech a rozbíjejí se nám naše prostě dálnice a cesty a tak, takže to jenom tak prostě reaguju prostě na to, co jsem prožila teďka v posledních 3 týdnech. Co se týče muslimů, tak s těma jsme tam měli jeden takový incident v kempu, ale to bych si nechala případně na to osobní setkání.
Jinak jsme jich tam moc jako nepotkali, ale jsou i v té Provence, jsou samozřejmě, řekla bych, že nejméně jich bylo na tom Azurovém pobřeží asi, protože tam je hodně draho a jsou to prostě tahle ta města nebo místa, kde oni se můžou prostě srocovat, no, takže tak asi, no, takže jenom tak pro zajímavost jsem to chtěla prostě říct. Takže hezký podvečer a zdraví všechny. Na danou. Na shledanou. Tak já vemu ještě telefonát jeden. Tak, slyšíme se. Zdravím, pan Kapal. Tady Vladimír Zahoranský z východu, z Humenného. Jo, zdravím. Tak, zajistě chcem poprosit poslucháčov, ktorí pravidelně voláte, alebo ste v rodine Slobodného rádia, zašlite mi e-mail, alebo skontaktujte sa ku mne na zahoranský1@post.sk, post.sk a veľmi rád si budem s vami písať a veľmi rád prídem opäť na stretnutie Slobodného rádia, podobne ako v maji, lebo tričku Infovojna, tak zaiste veľmi rád prídem opäť a donesiem opäť darky pro přátelé Slobodného rádia. Takisto si vám srdečne pozdraví od priateľov zo Slovenska z Alternatívy Infovojna a zaiste želám veľa úspechov a nech sa vám darí v rodine Slobodného rádia. Tak zaiste, priatelia, keď chcete, tak sa mi ozvite, rád si budem s vami písať. Takže ešte raz zahoranski1@post.sk. Tak, ďaká. A nech sa darí, Vladimíre. Jo, ďakujeme, pane Záhoranský. Je hezky dny. Tak, ďaká. Dovi. Naschle. Naschle. Tak tady se podívám. Máme další 3 SMSky. A čas se nám krátí. Chtěl bych poděkovat pravým hrdinům, hasičům z Bohdanče i ostatním. Vladimír z Pardubic. Takže to je hezké. Ano, já jsem hodně spolupracoval s dobrovolnými hasiči a vůbec i s profesionály hasiči, ještě když jsem byl činný v normálních tištěných novinách. A jak už jsem tady jednou nebo dvakrát říkal, jezdil jsem s nimi, když bylo v roce 2002, dělal jsem reportáž z těch záplav a to byli skuteční hrdinové. Ti chlapi, ti dobrovolní, já jsem jezdil s dobrovolnými hasiči, to byli hrdinové. Mají moji velikou úctu a obdiv. Tak podíváme se na další SMSku. Chemtrails bylo jak v Opavě a hlavně na Moravici. Má milovaná žena však tomu nevěří, neboť syn jejího bratra pracuje jako hasič. Mošnovi na letišti to nepotvrdil. Ano, samozřejmě, on to ví celý svět. Píše se o tom, v televizi hovoří o tom, Putin hovoří o tom, Trump dokonce, a oni tomu nevěří. Víte, s těmi lidmi, kteří nevěří faktům, doložitelným faktům, tak opravdu nemá smysl diskutovat, protože to je ztráta času. Tak se podívám ještě na další SMSku. Dobrý večer, pane Vladimíre. Včera ráno ze Nadbrněnsku ty čáry na obloze byly také a dlouhodobé. S pozdravem a přáním hezkého večera přeje Leoš Bucký. Pane Bucký, máte pravdu, děkuji. Bylo to asi všude, protože se znova obnovili. Jeden čas málo lítali. Mám tady o to, ještě bych rád přečetl jeden mail, který je velmi důležitý a je od Arci Darci. Dobrý den, pane Kapale, blíží se komunální volby a volby do Evropského parlamentu. Jsou to pro nás v podstatě dvě poslední možnosti, jak se bránit pitomostem z Evropské unie. Bylo by dobré, kdyby už konečně začali lidé u voleb přemýšlet a volili pro národní politiky. Je nutné si uvědomit, že teď už jde o víc než vyšší důchody a spravený chodník. Jde o naší existenci. Pochopili to lidé v Polsku, Maďarsku, Rakousku, Itálii a tak dále a tak dále. Mnohem pravděpodobnější však je, že se naši lidé odmítnou se zachránit a budou volit stále stejné osly. Ano, ČSSD, ODS, Piráty, Hnít, Brno a podobně. Mně už opravdu připadá, že jsme přeprogramovaní, jak říká dodnes VK. Už mockrát naši voliči s nadšením porazili sami sebe.
Přejme si proto, aby se tentokrát stal zázrak a dopadlo to jinak. Mnoho úspěchů našemu rádiu přeje Mirek Skralup. A na závěr citát. Střeste se demokracie. Demokracie je, když dva vlci a jehně hlasují, co bude k večeři. Řekl to vynálezce a prezident Spojených států Benjamin Franklin. Jak podobné s Evropskou unií, že? Takže ano, Mirek Skralup má naprostou pravdu. Tady je opravdu, já jsem v loni v říjnu po volbách prohlásil, že volby jsou tragédie. Že to byla tragédie, dopadlo to opravdu špatně. A na druhou stranu mě říkají voliči, ano, no podívej se, jak on ten Babiš proti té migraci je a ty z toho strašíš lidi. Já říkám, prosím vás, co říká Babiš, když ten řekne jeden den to, druhý den řekne něco naprosto opačného. Na toho nekoukejte. Koukejte, co dělají jeho lidi. Ty rozhodujou. Babiš je figurka, která je jenom prezentu, ten se prezentuje. Ale jeho lidi na jeho rozkaz pracujou. A tam je to úplně opačně. To chce jenom sledovat i ty pitomé mainstreamové zprávy a mezi řádky se tam dozvíte všechno. Protože oni tam opravdu někdy profláknou věci, které jsou velmi důležité. Takže takhle to je. Tady a ty volby jsou opravdu důležité a řeknu vám proč. Komunální volby. Za prvé jsou to nejdemokratičtější volby, protože žádné volby se nemůžou volit napříč politickým spektrem, ale zároveň vy, kteří jste se rozhodli, že budete volit pronárodně, tak volte celou stranu SPD, pokud u vás kandiduje, protože kdybyste volili že můžete volit napříč politickými stranami na té plachtě tolik lidí, kolik je tam u vás zastupitelstvu těch zastupitelů. Ale pokud budete volit celou stranu a vykroužkujete ty lidi, které považujete za nejlepší, tak nedáte hlas žádné jiné straně. Pokud byste dali třeba kroužek a nevolili stranu SPD, ale volili třeba 15 různých lidí, tak dáváte hlasy i těm ostatním stranám. A podívejte se, jak některé ty strany fungují v celostátním měřítku. Říkáte si mnohdy, ono tyhle ty partie, oni na tom obecním a městském zastupitelstvu, oni tam neřeší politiku. To je omyl, vážení. Pokud jsou to politické strany, tak musí obhajovat to, co jim nařídí jejich vedení strany. Musí tu městskou politiku vít v intencích té partaje. Umíte si představit, že by některé ze sociální demokracie šli proti tezím na městě, proti tezím sociální demokracie nebo lidovců nebo TOP 09? To je nesmysl. Proto já doporučuji jednu věc. V současné době máme jednu jedinou čistě pronárodní stranu a to je SPD. Pokud u vás v obci, ve městě, oni v obcích asi nekandidují, ale ve městech, ve 200 městech kandidují SPD, volte celou stranu SPD a využijte těch kroužků k tomu, abyste si tam vytipovali ty, které znáte, anebo kterým nejvíc věříte. Protože co hrozí? Pokud by nás tato vláda, a je to vláda, kde snad ještě horší než ano, jsou socani, protože co si budeme povídat, Hamáček je řízený Aspen institutem a teď už tady vykřikoval, že je nutno přijmout euro. Prosím vás, kdybychom přijmuli euro, tak tady schudneme, to bychom se divili. Schudli bychom daleko víc, než kdybychom vystoupili z Evropské unie, protože bychom okamžitě museli
zapojit se do toho eurovalu, to znamená šílený peníze dávat do Řecka, kterými to jenom proteče, aby se měli investiční penzijní fondy v Německu dobře, protože si koupili ty řecké dluhopisy a Řecko na ně nemá, tak se tam cpou dotace, proteče to tím rozpočtem, aniž by to pomohlo Řekům, a všechno schrámstnou ty peníze, naše peníze, tedy my nejsme, zatím v eurovalu nejsme, tak třeba slovenské peníze od daňových poplatníků schrábnou v rámci toho eurovalu schrábnou německé penzijní fondy. A myslíte si, že to dají těm důchodcům? Ani náhodou, ty to potřebují pro sebe. Tak tady máme ještě SMSku. Pane Kapale, na mail jsem mám poslal článek extrémů počasí podle vědců. Třeba se bude někdy hodit. Díky, Franto, Kabrno. Vidím to tam, ano. Ale já říkám, že tady. Jo, a ještě jednu věc, ano, správně. Tam, prosím vás, kde nekandiduje SPD, ale bude tam kandidovat Dělnická strana sociální spravedlnosti, tak tam volte tuto stranu. Protože podívejte se, on o tom tady u nás minulý týden hovořil předseda Tomáš Vandas, tam, kde se dostali do zastupitelstva, tak si tam s těmi nepřizpůsobivými, a já to řeknu lidově, s cikány poradili, například v Dukcově, ale i jinde, ve Větřní a tak dále. Takže tam, kde nebude kandidovat SPD a bude tam kandidovat Dělnická strana sociální spravedlnosti, tak tam moje doporučení je volit Dělnickou stranu sociální spravedlnosti, protože ta má stejně pronárodní a ještě razantnější program než SPD. Takže bohužel jim přilípli nálepku a ta se špatně sundává. Oni to moc dobře, ten mainstream to moc dobře ví, takže proto to dělají. A teď, abych se vrátil k tomu, proč je nutno volit pro národní strany do zastupitelstva. Podle zákona 368 o obcích zastupitelstvo má jediné v kompetenci změny územního plánu. A teď si vemte, že se tady díky panu Hamáčkovi, Babišovi, paní Maláčové a dalších členů vlastizrádné vlády, takže se tady začnou množit migranti a začnou se pro ně dělat ubytovny a už se na to někteří podnikatelé klepou, protože by vydělávali na bídě stejně tak, jako vydělávají na cikánech. Já jsem to včera v tom komentovaných zprávách přibližoval. A teď, jestliže si i od soukromníka takový vykuk podnikatel koupí nějaký dům starý, který není jako moc lukrativní, a chtěl by tam dělat ubytování, tak je na zastupitelstvu a jeho vyhláškách, že se tam nepovolí ubytovací kapacita. Že to je dům určený pro trvalé bydlení. A toto je zbraň u všech zastupitelstev. Navíc, samozřejmě můžou tam být státní nemovitosti a do toho město nemůže nic říkat. Pokud jsou tam třeba kasárna, která nepatří městu, tak i kdyby se město stavilo na hlavu, tak do těch kasáren nacpou ty migranty a nedá se nic dělat. Ale pak to chce dělat takové vyhlášky bezpečnostní a rušení nočního klidu a já nevím všechno a dodržovat je. A jakmile by se to dělo toto a to se dít bude, tak je trestat. Ale to by musela chtít i policie, tak tam, kde mají městskou policii, tak to zastupitelstvo může tlačit na starostu, což je vždycky nejvyšší velitel policie městské, aby ta městská policie pracovala tak, jak má, a ne tak, jak se jí chce. Takže toto je, proto je to tak důležité. A do toho Evropského parlamentu, Evropský parlament, to je taková zvláštní instituce.
Vůbec vedení Evropské unie. Evropský parlament nemá zákonodárnou moc. On nesmí navrhovat evropské zákony. On je pouze schvaluje. Ale aby to nebylo úplně tak pitomé a na nic, tak tam je takzvaná blokační třetina. Z těch, já nevím, 688 poslanců třetina, když se najde, tak ten zákon, který tam ty poslanci buď schválí, a oni ho většinou schvalují, musí, tak tato blokační třetina ho může zablokovat. Je to něco takového jako Senát u nás při ústavních zákonech. Pokud u nás Senát ústavní zákon vetuje, zablokuje, už se nikdy nesmí projednávat. Ten samý. A to je přesně to, o co tady teď usilují ty pronárodní evropské strany, ať už je to maďarská strana, polská, naše v podstatě SPD, a pokud by kandidoval do Evropského parlamentu někdo z dělnické strany, tak i dělnická strana, protože je stejně jako SPD členem frakcí národnostních stran v Evropě, pronárodních stran v Evropě, a dokonce Tomáš Vanda je místopředsedou. Takže v Holandsku, ve Francii je potřeba všude tam, kde se budou volit senátoři, tak všude tam je potřeba volit toho, o kterém jste přesvědčeni, že se bude chovat národnostně a pronárodně. Potom problém bude, když třeba v Ostravě tam jednoznačně, nevím, kdo tam bude kandidovat za SPD, ale každopádně jednoznačně bych se stavěl za docenta Martina Konvičku, protože toho známe a je u něj předpoklad, že by v Senátu tvrdě prosazoval proti migrační politiku. Takže proto jsou ty volby letos tak důležité. Vážení přátelé, máme 6:45, já se s vámi musím rozloučit, protože v 19 hodin budu volat po Skypeu pana senátora Jaroslava Doubravu a za ty 2 hodiny mi hovoření mi vyschlo v puse, tak si musím jít trochu napít a občerstvit, takže my si teď dáme do 19. hodiny písničky a v 19 hodin se budu těšit opět naslyšenou, tentokrát se senátorem, jedním z mála dobrých a skvělých senátorů, panem Jaroslavem Doubravou.